to skupina kolem 50 let, že většinou jsou to ale muži, ale to není překvapivý, ženy i ve světě zatím tvoří menšinu, mužů je přibližně k 90%, že jsou to lidé, kteří mají vysokoškolské vzdělání z 75%, když to porovnáte tedy s vysokoškolským vzděláním v populaci, tak to hraje významnou roli. Jsou to lidé, kteří jsou pozitivní, kteří zažili i neúspěch, zhruba 3 až 4% zažili totální krach svých firem. Více jak 50% z nich je aktivními podnikateli nebo členy představenstva. To bych tak jakoby zhrnul k tomu, co tam bylo. A tady teď k tomu portfoliu. Vidíte tady v tom prvním sloupečku, že vlastně nebo ta Česká republika se až tak moc neliší od Evropy, že 3/4 majetku je investováno do nemovitostí, do půdy, do akcí, případně do podílu ve firmách. A na tomhletom obrázku vlastně je vidět ten vývoj v těch jednotlivých letech, kde je také víceméně určitá stabilita složení toho majetku. Možná bych řekl, že stavební parcely jsou to, co v poslední době roste, roste investice do nemovitostí pořád ještě. Jsou proto nějaké důvody, proč to tak je u nás. Byl velký zájem v minulosti o zemědělskou půdu, ale od posledního měření sledujeme, že ten zájem poklesl. Důvodem je asi to, že ta půda poměrně je už teď drahá. A všechny ty ostatní třídy aktiv nebo ty aktiva jsou víceméně zůstávají stejný. Možná nákup firem mírně klesá. Nevíme přesně, proč to je nebo zájem, ale řekl bych také, že to souvisí s tím, že jsou už dost drahé a že ta skupina maličko stárne.